Zdravím a vítám vás u Warhammeru, kde hrajeme za Tamurkana a jdeme teda rozjet Grimgora, což máme teda od minule trošku rozjetý. Máme tady setkání s nějakýma frakcema, zranil se nám náš hlavní šlechtic, ale nevadí, myslím si, že toho jsme schopní zase dávno docílit líp. Teď bude potřeba natropit velký ztráty nepříteli. Armádu máme slušnou, máme tu jedny vyvolený, za co jsem teda moc rád. To už jsou jiný zabijáci. Tak pak už jenom nám zbývá získat asi dost rytířů, protože tady ty hnilobní rytíři díky té regeneraci a ještě k tomu docela solidním statům, když je to spíš kontaktní jízda. Jízda na nestvůrách. Jízda proti velkým, no ale prostě je to dobrá kavoška. Těším se, že budeme mít těch morových ogrů, byť teda to jejich velení nějaký celkově jaký slabším se mi zdá. Jinak nám to jde. Takže tam prostě pokračovat jako vždycky. Tady není o čem. Zaberem, co se tu dá. Děláme si tady na tom severu velký zázemí. Ani jsem to převyšel jsem vlastně kolikrát. Protože teď jsem hodně teda mastil šoguna. Tak jsem přemýšlel vlastně, co tady já mám za vítězství, že jo. Krátká kampaň teda dokončí 3 bitvy zasvěceného náčelníka. Znič následující frakce, to máme, Grimgor, Zlatozub. OK. Dá nám to nějaký magický rezervy. Dlouhá kampaň, potom bych asi šel po té dlouhé kampani, protože přece jenom srovnej nebo vypneme se zemí 272 sídel je takový, no. Je to hezký, možná to zvládneme, uvidíme, jak mě to bude bavit. Predator se bude teda dlouhá kampaň. 3 teda bitvy. Jo, potřebujeme teda mít 0. Je zajímavý, ale proč ne? No nebo se povinujeme teda vítězství v té kampani. Ale myslím si, že to by bylo hodně dlouhý. Ale proveditelný. Ale to je prostě jenom myšlenka do budoucna. Tady ty upřímně to taky mají regeneraci. Výhoda proti velkým regenerace. Se možná spíš počkám na toho mamuta. Může bychom šli po někom dalším. Žádistoví šampioni jsou super. Tyhle ty ogři, ty by byly parádní dílo. Bože, bych si vzal trpaslíka. Jako mít trombóny v armádě. Nebo bestiáka. Co má tenhle ten? Má ty ještěry. Ledový drak chaosu. Ten nesnáší elfy, šupináč. Říše Bretonie, Kataj. Ale tohle bychom si získat mohli. Ten nenarád Kataj, Skaven, Zelenokošci. To ty vlastně budeme bojovat proti těm orkům, takže tím bychom si tohle mohli ale hodně poodemykat. A pak se vzít tohle.
Jo, tak si vezmeme trpaslíka. Odemkneme si jedny trombóny. A místo koho bysme mu je dali? Tak vyhodíme maraudéry. Paslíku k němu. Pekelné střely, nezmar. Pekelné broky, výbušné náboje. Zranění výbuchem, to je pěkný docela. A nebo bude mít magické útoky. Ty magický by mohly být lepší, si říkám. Využij to spíš na snajpování. To se mi líbí víc, že by uměl snajprovat. Zranění ohněm, silný výbuch. Proti mnoha protivníkům. Plížení. Lepší zakopat pasivní schopnost. Dostřel. Dobrý. To by byla škoda nemít, si myslím. Střelivo navrch. Děláme se jako snajpra. Jak říkám, byla by škoda, kdyby neuměl nic moc. Ochranné kouzlo. Jasný, jako má nějakou svou unikátnost. Stane trochu zbroje. Talisman má dobrý. Dáme mu takhle zbraň. Ať něco vydrží. Ale ktvar asi ne. Kapitán morové lodi pohybují se v kampani. To na to jsem se nikdy moc nezaměřil. Mohla být celkem chyba. Tak mohlo by to dostat. Nurgla. Třeba takhle by šlo. Nic lepšího nemám, tak jsem možná mohl nechat něco Volčkovi. Nevadí, nevadí. Přemýšlím, jestli si ty trombóny teda nevzít místo někoho. Dáme ty druhé armádě. Jsme možná mohli, no. Ať má taky nějakou zálohu. Co se týče právě armády. Svatyně chaosu. Tak armádu už máme docela pěknou.
armádičku už máme docela pěknou, i tu sekundární. Pejsci se nebývají špatný vůbec. Tímhle tím pak budeme dobývat. Jo, to by šlo. To by šlo, teď sebereme orkům, co můžem. Říkám si, že bych mohl i bojovat tím druhým. To by neměl být problém. A budeme brát, co můžem. Armádu máme supravou. Sejmem Grimgora. A pak bych se asi budu chtít dobít celou tu Katai, no, si říkám. To by mohlo být velice k úžitku. To by nám mohlo sednout. Asi jo, asi kde udělal budovy na vládnutí, taky nebude od věci. Ať nám zůstávají provincie věrné. Teď posekáme ty orky. Jo. No dobrý, to nejsou ty výbušní prasata. To jsou jezdci na prasátkách. Ale to je dobrý, to je armáda asi, kterou jsme schopni sejmout. Máme silné jednotky. Já koukám, že jsou docela pestrý ty orkové. Ale tak, nebudu volmát, já jsem reálně orky naposledy viděl někdy v jedničkách. Pořádně. Než to bych kecel vlastně u Patragonovo série jsem trochu okukoval. Tak schválně, čím nás Grimgor překvapí. Takže párkrát to asi budeme muset ještě vyklepnout. Krysáci byli sundáni, brutální záležitost. Takže všichni se tu budou drtivě mlátit. Tady není o čem. Vůbec není o čem, klídeček, pohoda. To budeme dělat tím naším chaos stylem. Další proslulá jednotka odblokována. Co pak to máme? Generované příjmy zdejší province. Tak můžeme to postavit. Ještě to takhle nějaká unikátní budovička. Kořistník, příjmy z vykrádání sídel, no to už by se nám tady mohlo celkem hodit. Příjmy z nájezdů, doplňování ztrát, armáda šlechtice. A nebo to doplňování, no. To možná upřednostním. Protože jako chaos potřebujeme postupovat neustále. Dál, dál, dál a dál. Pyrrhovo vítězství, jo. Až tak, střední. A je to naše sekundární armáda, tak asi se to dá očekávat. On se aspoň naleveluje. Aspoň se naleveluje pěkně.
Regenerace, no tak ber to do mě. A ty super schopnosti. To je totiž přesně to, co potřebujeme. Tyhle ty nádhery. Výzkum máme dost. Furt přemýšlím, co ještě... ještě bychom potřebovali. Trastu. Já bych si ji přece jenom udělal. Podpůrná. Posiluje velení. Pasivní. Uzdravení za sekundu, jo, léčí to, no. Zvedá velení, léčí. Způsobuje kletbu. Nevím, jestli ji přece jenom neudělat na tu podporu těch jednotek. Nebo si udělat ty pestigory. Je to rozhodování, no. Ještě jedny afíky. Ti se neomrzej. A že bych si vzal přece jenom ještě jedny válečníky chaosu. To je mám poměrně levný docela. Mám poměrně docela levný. Spojíme tyhle ty maraudery. Já si místo nich budu brát ty válečníky chaosu. A možná je ty zatracený. Až oni nemají moc velkou obranu, no a blízko. A proti orkům se ty budou hodit. Vlastně spíš ty s těma velkýma zbraněma. Protože orkové mívají zbroje celkem. Je potřeba už nešetřit na té armádě. Skála hltáků. Ono to vypadá, že vyloženě se tady Grimgor nakrmil na těch, tyjo. To si to pamatuju, když jsem hrával. Když jsem hrával, že tu legii. Tychal z trpaslíky, které bývávala, vlastně jsou celkově všude ogři. Tady už je pak Kataj. Nebude to jen tak. Příjmy. Kdybychom tady udělali na tu jízdu, jsme možná mohli, no. To asi není vůbec od věci. Ještě poškozená budova, opravíme. A pak půjdeme zase ničit a plundrovat. Kneme možná do Diplo. Proti Shogunovi tohle bude vítaná změna, si myslím. Ale jsme samozřejmě chaos. A s tím se nikdo nekamarádí. Ojej, hele, vák. Takové si zapli vok. Máme technologii, výtečně.
Metastáze. To budeme mít rádi. Oh shit. Heh. Já jsem vůl. Já jsem si všiml až teď, že máme tady vojenský a frakční technologie. Schopnost armády. Ty krása, takový důležitý perky. No tak, ještě jsme to možná objevili teď, než úplně pozdě. To by mě mohlo stát krk. Pokud bych na to narazil příliš pozdě. To doběhneme na něj, nebo nedoběhneme? Zbylí jsou... No, doběhneme. Tak se jdeme porvat. Těsné vítězství, drobnej vák. Nižší. Asi netřeba se tím zabývat tolik. Stovka je dobrá, ale my potřebujeme ty penízky. Koukám, že jsem trošku přepálil svý prachy. Ne. Tak tam nedoběhnu. Tak tam nedoběhnu. Leda. Bych to udělal takhle, no. To je potřeba, aby jsme se doplnili. Ne. Nenecháme se přece špatně dostat. Snížený ztráty, vitality, rychlost. No. Do toho půjdu. Ale až pozdějc. A sec tedy... Nedělám, co chci. Děsivý útok. Se hodí. O tom žádná. A dáme mu munici. Nám vydrží střílet. Zvyšuje příjmy. To je dost, jo. 5%. To je dost. Tady pak můžeme na Šavlohoru. Ale počkáme chvilku, až se doplníme drobet. Třeba to tolik uspěchat. Další velkou armádu orků jsme dostali. Tím jsme měli mít chviličku klid. Dokonce i tu větší, co měla taky vák. Mačkal. Grimgor. Grimgor je zpátky. Kmele nám odejde náš velký pašák, tak je to fuč. Čí borci. Grimgor je prostě Grimgor, no.
Ale jo, půjde to, půjde to, to nám půjde. Budeme přepadnout tu Šavlohoru. Gremgora bychom měli dostat, byť má teda vák. Což nebude vůbec příjemný. Pomalu mu přichází jednotky. Ale proti pěchotě jsme jako dělaný, když sejmeme jeho šlechtice, jak to půjde. Pozici další budovičky. No vida. Tak koukneme se po nějakých penězech. Snad vylík po nás nepůjde zatím. Budeme přece kamarádi, ne? Jako chaos s chaosem. Když to si budem, to je většinou velký konkurenční boj. O výsluní ve varpu. Ale Grimgorek po nás nakonec jde. Přišli bychom o žabičky. Ty jo, černí orkové. Ojojojoj. To už jsou totiž jiný drsňáci, no. Ale dobrá, dobrá, myslím si, že bychom to mohli. Dáme si bitvu, já si trošku zopakuju válčení ve Warhammeru. Máme dobrý jednotky, máme pevnou nějakou linii. Grimgora pořádně nahituje náš trpajzlík. Tam Murkan ho sundá. Vlkodlak by se mohl postarat od toho jeho šamana. A mezi tím naše armáda by to měla asi zvládnout. Máme tam toho obra. Proti velký máme jízdu, máme jeden vozíček. A jiný hnusáky. Pozici máme dobrou. To bychom ty orky mohli nechat přijít. On bude někde tady. Každopádně v mojej pozici asi opouštět chtít nebudu. O tom žádná. Že bych to viděl jako pevnou pozici zde. Ani dlouho nekoukal na... Tak vypadají válečníci. Zvláště vyvolený, ty bývají fakt nádherný. Kolikrát se divím, jak oni vidějí skrz ty jejich helmy. Ale jo, je to dobrý. Vypadají zajímavě. Fešáci, no. Prostě fešáci. Ty chlapce určitě chceme do čela, ale nevystavovat nějaký palbě zbytečný. To tak máme. Ostrostřelec. Murkan se připraví. Takhle to máme pokrytý nějak. A uvidíme. Pavouci, pavouci. Máme to dobrý bombardování. Nic, počkáme se, až přijdou orkové.
určí borcí. Co se týče naší pěchoty, tak koukám, ta s nikým nemá problém, akorát tyhle ty kluci vlastně jsou takový, jaký trošku omezenější. Vozík by měl prej problém s jízdou, to se divím. Ale s jízdou teda s pěchotou. Ne, to půjde. Máme spoustu schopností. Čekáme si na ně. My nemáme kam spěchat. To jsou fešáci. Podívejte na ně. Ještě jak jsou znetvoření tím chaosem. A počkat. Asi bych potřeboval trošku jinde, ale chlapi. To je taky taková záloha trochu spíš. Šleme proti těm slabším. Trochu bych se líp rozmístil. Třeba takhle. Více na ně nahnul. Tak pojďte, orkové. A výhodu toho, že budou do nás jít těmhle tím údolím, no. Už na tyhle ty ochy ještě vezmeme semka. Už nám kryjou předek. Zaslechl jsem nějakou palbu, tak katapult má asi na místě už. Na té válce. To málo velkého pavouka, jo. Neuvěřitelný. Jak je proti němu náš troll, nic moc. Jo, ani náš. Ani tamburka, ne, proti němu nemá. To se divím, to. Pavouk nemá takový staty zas. Ani tolik životů. No. Evidentně je tam v tom něco skrytého. Nenápadného. Kdyby měl výhodu proti velkým. Jo, má výhodu proti velkým. Jo, v tom bude ten problém, no. Zaměř. Pavouček bude nepříjemný, totiž. No, a co ten mu dává? Pěkně ho nahituj. Má regeneraci? Nemá, že? Počkáme, až budou tak nějak v tom lesíku, aby jsme je čaržnuli. Zkuste přepadnout kance jedny. A vůka mu pomalu sundáme. Kdybychom mohli přepadnout ty vozy. Hajs. Rytíři zpátky. Pěkný chargík dostal. No, pomalu se připravíme na ten útok. Jenom jak to vypadá s tím pavoukem? Kam útek? Tady je. Tady máme pavoučka.
Tady čas pořádně zaútočit, no ty dostávaj. Orčí prasátka. Ako ta hudba je úžasná. Co si budem. Tak jo, jak to tady máme? Útok. Vyvolení, pohodička. Co Grimgorek? No, viděl bych to teda na útok už pomalu a jistě. Charge. Taky charge. Výborně. Pořádně jim naložte. Ty už se vrně na Grimgora, jenom potřebujeme zapnout posílení. Ty pomož. To Grimgora sundáme rychle. Pá to dobře poměrně. Ale oni nám utekli ty vozíky, jo. To je nekalost. Zároveň teda můžeme využít teď už možná ty naší schopnosti. To bombardování, mohli bychom to hodit semka. To vypadá na největší dav. Ty byla Ragnarok, jo. Máme trolíka, potřebujeme tě, abys vypomohl. No, orčí borce dostaneme tady. Tam Murkar mu dává co proto snad. Dostaneš. Jdeš na toho pavouka, kurník. Máme ty jezdce naše. Ale ježibaba. My jsme měli dostat. Ježibábu. Magická střela, to bys mu mohl dát, magickou střelu. Celé nám dělá ztráty, chlapec. Ne, že ne. Co to naše jízda, daří se jí? Vypadá to, že jo, docela. Máš pavoučka, pavouček je dead. Super. A pavoučka bychom mohli poslat tu jízdu, tyjo. Aby ho chytili. Tak, pojďte tudy, chlapi. No, snažíme se teda, co nám to jde. Ztráty nějaký budou. Bohužel pro nás. Šlechtice dead, super.
Pojďte na toho Grimgora. Dejte mu co proto. Jsme mu nemohli použít to kouzlo, aby nám neutek. Kamení trolové. Pavouka sežral vlkodlak, super. Petroni, ne? Sejmě toho Grimgora. Čemu tady něco drží? Goblín vráče kamení. No, má to jen tak tak. Máme to s ním jen tak tak. Je to tam. Opravdu to byly Pyrhus, no? Ne, že ne? To Grimgora musíme rychle sundat. Jinak budou maléry. No, neudělali jsme velký poškození, ten Grimgor. Opravdu jako velí tomu soledně. Jo, on měl toho pavouka asi v tom vágu, ne? Neměl? Ne, tady je ten pavouk. Tu je ten pavouk. Nepříjemný, nepříjemný. Ale vypadá to, že naše jednotky poměrně hezky uspěly. Ty zatracení se vedly pěkně. Vyvolení, na to je vždycky spoleh. Válečníci chaosu odvedli parádní práci, no. Nemá toho pavouka. A nebylo, není tak hrozný, čekal jsem to horší teda. V jejich podání. Díky tomuhle postavení bychom se měli docela solidně obnovit. Nice. Ještě lepší. Možná tyhle ty vyhodíme. Tyhle ty jedny vyhodíme. To jsem udělal kravinu. Ale nevadí. Půjdeme takhle. To se mi nám... Další vyvolení, jo. Krátce teda tady ty. Special. A kde pak se nám objevil ten náš borec tady? Přemýšlím si přece jenom ho nedat trochu někam jinam, no, ale... Jestli třeba nedat do té další armády. Ale ne, uděláme si ultimátní armádu. Co se tohohle týče. Pořádný růst. Pustíme poškození. Teď už máme hodně dobrý schopnosti.
že fakt luxusní. Střelný prach navíc. 100% větší dostřel, super. Počkáme na jednotky. A to je tu druhou armádu, bychom mohli teda trochu povýšit, co? Tak ztráta hafíku nás fakt netrápí. A peněz máme spoustu. Se trochu ulehčíme, máme rovnou celou provincii. Já bych to viděl. Já bych tu přece jenom se dělal vždycky ze základu aspoň klasickou kasárnu. Cestovalý. Nakažený mák. Taky chtělo, no, ať má už lepší schopnosti, co se týče mága. Speciální střelná zbraň. To nezní to možná na zkoušku špatně. Tady proti těm orkům asi budeme chtít, no, ty s tou obou ručkou. Ne, jsem v tom takovej trošku skeptický malinko. Bychom potřebovali právě něco jako jízdu. Tak jestli to doplní těma psama. Asi jo. Žabičky taky nejsou zrovna pomalý. Pasivní schopnost. Sakra, to nějaká mega kletba. Naverbuj počet, jasný. Až tak jo. Zníci. Bysme mu mohli dát, aby měl taky nějakou... dobrou schopnost. Tady dá teda jenom nějakou jednotku, jo, jestli to chápu dobře. Má zbroj žádnou. Aspoň takhle něco. Škoda, že šlechtice, které nic nemá. Už tam neskočí, ani když se k němu přiblížím. Škoda. Velká škoda. Zkušenosti pro
na verbování. Ale by se mohlo pak hodit, no. Tuhle tu linku jako by docela jedeme. No jedá, začínáme dělat jako solidní armádičky. Ne, že ne. Tady ty bestie za chvilku tak nějak vyhážem. Naplníme si to všelakýma vyvolenýma časem. To bude armáda, to bude armáda. Co, chceš mír? Ani náhodou. Všechno, co vlastníš, bude naše. Určitě nechceme Grimgora nechat rozjet. Kombinovaná zbroj. Se objevili teda, nebo tady jsou Skulk divoký orkové, no to je už taková klasika s nima, nemůžeme my přece tam ještě někoho navrch. Ty žáby bych se možná vykašlal, nebo vyvolený bych si vzal, no, to je pravda. Možná ještě radši než tady ty nurgly. Oni nemají úplně jako špatné vlastnosti, no. Magický a jedovatý útoky. Nemají úplně marnou sílu zbraně ani. Ale zatím je můžeme nechat spíš ty žáby, přemýšlím, že vyhodím. Jako kavalérie a takových polběh jednotek bych řekl máme dost. Ty žáby mají málo hápek. Pryč s nima. Vezmeme si radši jedny vyvolený ještě. Pravíme se na orky. Další kolo budeme ready. Generované příjmy. Dáme tady. Ale. Hašuti vlastně, no jo. Máme s nima. Nedošlo, no, že s tím mám až takovouhle společnou hranici. Tohle jsou Norskani. No sakra. Trošku v mínusu. Ale my si to... To mno svojí schnochluku tady asi posedím. No a tady to naplundrujem. Jdeme dál. Jedno kolíčko nám nic neudělá. A jak říkám, my si to nabereme tím plundrováním.
Teď se prostě sebereme, zmlátíme je a bude. Jasné vítězství, střední ztráty. A jsem úplně všechno, že jo? No, ty rytíři. Ty jim dávaj, ty jim dávaj. Až uděláme víc těch morových ogrů, to pak budou čumět. Tak vyplnit. Získáme prašulky nějaký. Obsadíme, získáme zase zpátky naše stavy. Hlas temných bohů. Slavný a obávaný. To pak budeme určitě chtít. Tak snad se k tomu brzo dostanu. Tady ten už má všechno možný. Aura chaosu, do nás vůči střelám. Vazalství s Norskou. Asi by to nebylo úplně od věci pak mít. Ale říkám pak. Snížení doby nabíjení. No, dáme mu hápka, ať má. Aby nám chudák vydržel taky. Že vím, že já mám často ve zvyku, když to střílí, tak to nechat bejt. Zkažený Nurglem. Můžeme mu dát charge a obranu. Ať fajtěj jako zuřivý. To bychom si mohli podat potom. Se doplně a jsme za vodou. Akorát máme furt teda problémy s prašulkama. Přemýšlím, jestli nepůjdu plundrovat někam, ale budeme dobývat. Karak vrak. To jak dobijem, tak jsme myslím úplně v pohodě. No, tady se to dá samo dohromady už o to se nebojím. A tam teď ty orky musíme drtit a drtit. Nedáme jim spát. Mě nám na tom stojí trošku ekonomika, no, že jim dáme pořádnou čočku a získáme dost peněz. A tak uvidíme, jak nám to půjde. Na to šířit rýmičku, že?
To byl rychlej tah. Tak, měl by si ty na to vyhnat ty orky, protože mi se nelíbí, že mě tady prudějí. Aspoň si naleveluje jednotky. Až takhle mě chce sundat, jo? To dáme na ně, když je to něco special. Co mi nelíbí, že mi to zase sebere všelijaký ty jednotky, no. A to, že to má být s těsnýma ztrátama. Tak si dáme bitvičku, vyzkoušíme to. Myslím si, že pokosíme, jo, vlastně si můžeme aspoň ukázat i tady ty, já nevím, mi to přijde jak velký sršán zelený. Tak se můžeme podívat na ně. Tam má teda ty kance, spoustu divokých orků. Jo, to půjde. Rozstřílíme mu tu kavku. Mouchy, mouchy, mouchy. Koukám, že jsme v nějaký jeskyni nepříjemný. Warriors of Nargle. Tak, no jo, my máme ty trombony tady, no jo, to je hotový. Tak to je pohoda. Tak to nevěřím naší prohru a že bychom měli velký ztráty. Trombonama zaměříme toho jeho šlechtice a on se může jí klouzat. Nemá právo na výhru. Tak, tak, tak. Se postavíme tady na vrch. Abychom ho mohli vyprovokovat, co? Ještě nám vlastně přijdou nějaký jednotky. A my jdeme na ně, no. My jdeme na ně. Jak říkám, my jsme ho mohli vyprovokovat těma našima letcema. Kdyby mohli zvládnout lecos. Nevím, kolik mají pořádně ty munice, no, ale střelou 15, asi to půjde. V tom případě provedeme náš plán, jsem chtěl zaměřovat ty kance jeho. Aby neměl v tomhle tom výhodu. To nemají moc velký dostřel. Mouchy. Se budou odstřelovat oni, no. Palte, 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 palte. Takže se musíme držet trochu od nich.
že oni mi ty šlechtici utíkají moc. Dělají pěkný ztráty, to půjde. Hajíčko je úplně zmatený, teď tím jsem honil nějakou bombu, ty by čuměli. Tady jim hodí nějakou bombu, tebe pojďte. Myslím si, že na tom i docela máme, tyjo. Dech. To já myslím, že něco takového máme. Regenerace, kletba. Minimálně tohle jim tam šoupnout, když jsou takhle nasáčkovaný na sobě. To by byla hrozná škoda neudělat. Maroudeři to teda schytají, bohužel. Moc utekli, no, kluci, moc utekli. A aspoň získáme čas pro naše chlapce. Tyhle si už musí zdrhnout. Trombony zaměřte ty neřády. Vy se hlavně je nepředhánějte teď. Dobrý, to bychom měli. No, krása. To vypadá poměrně hodně dobře. Další žabáky. Dobrý, dejte si proto. A tím to ruplo. Jako nic. Tak šlechtice zaměřte. Palte jim to dozad.
Možná spíš Marauder ztratím, no, než ty žabáky a takhle. Spíš vypadá. Já vůbec nepoužívám ty regenerace, koukám teď. Jsme poškození, šup, šup. Léčíme. Taky musíš pěkně léčit. Kde pak to máme tady? Třeba. A je to. Kavaléré se s ním poradí. Má to dobře. Tak pochytejte, co můžete. Psíků máme spoustu na to. Tak to má být. Jo, i tyhle ty jsou dobří. Padlo to parádně. Čekaj, tohle bychom měli dostat. Na něj. Všichni na něj. Tak, dáme mu schopnost, aby nám neutek. No a pak, že budou nějaký velký ztráty, až na jednu drobnost jsme to zahráli celkem čistě i. Střelí do něj. Docela jo, no. A moc se netrefili to. Nenerfli je. Přišlo, že jsou teda dřív mnohem silnější. Přišli mi dřív teda mnohem silnější. Pojďte do nich. A mohli dostat, ne, už za chvilinku. To má ještě hodně životů nějak. Se můžu zregenerovat tyjo, v té bitvě ty jednotky, tyjo, koukám teď. A zregenerujem ty special. Možná i ty psíky můžem teda. Ale už nestínem, no.
Úplně jsem na to zapomněl, na ty regenerace. A tak pochytali jsme, co jsme mohli. Taký vysoký uzly nás nezajímají. Trombony nakonec udělali pěknou paseku, 107 kg. Psíci hodně pochytali, žabky taky. I ty sršání naši, pěkný. No, za mě pohoda, za mě pohoda. Řízeň. Se hodně doplníme, to jo. Na 20% je nádherných. Akorát teď jsme trošku v potížích s penězi. Půjdeme si morový bulák. Exploze, no to se nám hodí přesně. Potřebujeme víc různých explozí a tak. Dobrá, takhle by to šlo. Takhle by to šlo. Klasická maska E. Uzly jsme zlikvidovali. No a pak půjdeme na ten karak vrak. A to se pak zvládne, už to se pak zvládne. Armádu máme pěknou, dobrou. Na mě, že máme hodně těch hnílomných rytířů. Tam zatraceně pomáhají. I ta druhá armáda už není vůbec špatná. Naopak jsou celkem k světu. To dokonce se nám tady ještě povýšili. Tak to jim dáme. Zase schopnosti. Ať se nám neflákají. No a já to tady ukončím pro dnešek, protože jsme udělali zase kus práce. Orky vyhladíme, tam nebude žádný problém za mě a příště se zase teda uvidíme, nejkonkrétně uslyšíme. Mějte se, díky za sledování a ať se daří i vám.